A dneska si ukážeme, kolik mě stála má posilovna, která je soukromá a kterou vlastním už přes jeden rok. Takže teďka můžu dát nějakým stylem ty benefity, co to má obecně, kolik to stálo a jak jsem s tím spokojen, po případě jaké alternativy nabízí nějaký nákup nebo prostě potenciální lidi, kteří bych třeba si taky chtěli zařídit teďka v této době korony svoji posilovnu, takže sledujte a jdeme na to. Mám tady pro vás připravenou tabulku. Takže začneme. Abyste věděli, co nás čeká, tak nejdříve řeknu veškeré ceny těch věcí a pak si to sečteme a dáme si to rezume. A zároveň vám pak řeknu, za jakou cenu jsem to sehnal já. Takže lavice Fubo, je to od značky HMS. Jdeme se na ní podívat. Stála 2500 korun. Jde polohovat. Dobrý, už to jde. Už jsme si našli cestu. I když teda složit to. Tyjo, furt nic. Tak to můžeme složit. To stejně můžeme udělat z druhé strany. Není to vratký. Myslím si osobně, že to je v pohodě. Prasky to taky není. Jeli jsem na tom hip thrusty s 210 kg, myslím, a taky to vydrželo. Na bench pressu benchuje se s tím hezky, takže osobně jsem spokojen, ale co jsem koukal, taky teďka nemají nějakým stylem nabídce, nebo nemají skladem takhle. Ale já jsem spokojen, za 2500 si myslím, že perfektní. Perfektní lavička, má to nosnost, myslím, i do 200 kg, možná i víc, nevím. To se můžete dočíst na internetu. Každopádně pro ty, kteří třeba řeknou, že není polohovatelná, tak to bez problémů jde třeba udělat takto. A mám polohovatelnou lavičku během chvilky, jo? Tak, takhle. Takže jenom stres. Tak. To je lavička. Pak zde máme stojan TrimFit. Je to stojan vlastně na tyhle ty bumper kotouče. Je to, není to pojízdný stojan, ale dříve jsem si to měl ještě jindy tu posilu, jak jsem si to tady navrtal. Kamarádě to navrtal a takhle to vypadá. Omlouvám se za to, že posilovna není úplně tak čistá, ale většinou dělám údržbu jednou za měsíc a teďka jsme zase trošku tady naprášili, protože používám magnézium. Že? Takže ten stojan na kotouče, na bumper 2100. Jo, 2100. Tak, s tím, že mají pojízdný, myslím za 2500, to mají s kolečkama. Dále, stojan TrimFit, to máme zde, dá se to opět polohovat, tady máme zase, jo, má to, ještě ukážu do jaký výšky. Dá se to používat jak na cepy, tak na jakýkoliv jiný věci, třeba tlaky a tak dále, jo. Takže se to dá pak vysunout bez problému. Výškově si myslím, že to bohatě stačí. Tento stojan, takhle jako vypadá, že je vratkej, jo, ale vlastně já ho teďka nemám na té gumě, jo, ale když si ho dám na gumu, tak je bez problému, jo. Myslím, že je v pohodě. Tady se to dá ještě nějakým snadem přisunout, s tím, že pak člověk může využít i bradla, ale to já nepoužívám, protože to jde takhle do strany, jo, takže za mě bradla maximálně bez nějaký váhy, ale z nějakou externí zátěže bych nedoporučoval. Takže tento stojan, ještě jsme se dostali k ceně, tento stojan 4990 stojí. Jo, myslím si, že to je dobrá investice. A takhle to vypadá. Hlavně se dá i nějakým stylem odšroubovat, jo, je to prostě přenosný. Tak, spirácká osa. Máme zde 20 kg spirácká osu s ložiskama, která se používá na jakýkoliv přemístění, po případě spirácký cviky. Já to používám i na deadlift. Že jo? Deadlift, ne? Tak dobře. Já to používám na deadlift. Taky. Jo, mně se na tom líbí, že to má to rádlování krásný. Můžu si to hezky chytit. Sice mě trošku ještě chybí tady, ale zase na druhou stranu, proto to je spirácký, jo? Průměr výšku. Jediná, průměr tady to má 50 mm. milimetrů. Co? Tady to má 50 mm a tady to má 25, myslím, nebo 27, ten nevím. A dílka 20. Dílka 20, tak. S tím, že? Milimetru. Jo, nedoporučuju. Jo? Ne.
Nedoporučuju, ne, tak, no ne, 2200 takhle. Dále zde máme bumper kotouče, takže 5 kg stojí 1119. Jo, je to gumový kotouč, který můžete bez problémů takto hodit. A nic se s tím nestane, takže paráda, jdeme dál. Takže 5-kilovej, tam mám dva kusy, takže to máme 1119 za jeden, takže 2238. Pak zde máme bumper kotouče 10-kilové, dva kusy 3780 za oba dva. Pak zde máme 15-kilové bumper kotouče za 4458, pak zde máme 20-kilové bumper kotouče za 4958. A pak zde máme 25-kilové kotouče za 6000 rovných oba dva. Tak, pak zde máme podlahu, jak si můžete všimnout. Ta je vlastně, myslím, 3 cm tlustá. Naschvál jsem si to zvolil, protože je, jelikož jedu přemístění, tak je potřeba... Tvrdá. Stabilní a tvrdá podložka. Tato podlaha celkem, jeden kus stojí 239 Kč a celkem stála 2868 korun. Pak zde máme kettlebelly. Jeden kettlebell mám, jsem půjčil kamarádovi, takže tady mám jenom jeden, jo. Takže tento kettlebell 24-kilový, jo, 24. Jsem s ním naprosto spokojen, není sice závodní, ale to mě nevadí. Na skiby, na všechno to můžu dávat, jo, bude bez problém. Za tento kettlebell 2400, celkem 4800 za oba dva. Jednoruční činky máme zde. Jednoruční činky. Opět druhou jsem půjčil kamarády, takže tady máme jenom jednu zatím, ale tato činka 369 a 738 Kč stály obě dvě. Pak zde máme 4x10 kotouče, to jsou cementové kotouče. Jo, mám to takový jako přechodní kotouče, s tím, že nesmí se s tím třískat a tak dále, jo, to už určitě víte. Mám tady 4x10 kotoučů, jako zase to mám učený, takže nemám to tady všechno, ale jinak to mám 4x10, cena 1596. Pak máme 5-kilový kotouče, 4x5 kg, 796 Kč za všechny. Pak zde máme 2,5 kg, 4x 436 Kč. Jo, tyto kotouče jsou dobrý na tom, že vlastně cenově nejsou tak drahý a může si myslím, dovolit docela hodně lidí. Skoro každý, když si někdo takhle udělá třeba nějakou brigádu nebo tak. Pak zde máme ocelové frakční kotouče, to můžete vidět zde. Jsem si dokoupil na schvál, abych právě mohl dávkovat si své tréninky a přidávat na činku 2 kg třeba jenom. Jo, tyto frakční kotouče celkem 2348 Kč. Pak zde máme opasek na závaží 478 Kč. Je to opasek, jo? Opět jsem spokojen, dá se to navázat krásně. Jo, takhle si to vlastně navážete. To bez problémů. Stáhnete, nebo když pak jdete nějaký tu, tak si to vlastně takto jakoby navážete, tady mám nějaký závaží, jo. Takhle si dám závaží hezky, takto provléknu, jedu ještě druhý kolo, dám a můžu jet schyb, jo. Takže za mě super, skvělá investice. Cena 475 Kč. Opasek z AliExpressu. Je to totožný opasek, akorát stojí 300, ten tady nemám, ten jsem půjčil kamarádovi. Tráčky, třeba na nějaký sneče, určitě doporučuji 150 Kč. Bandáže na předloktí od Power Systému, ty stály 200 Kč. Pak zde mám bandáže na kolena, ale ty tady, jo, ty mám tady. Takže bandáž na kolena, ale to jsem dlouho neskoušel, 341 Kč. Tak, pak zde máme opasek, Power System, opět. Za mě super, jo, vidíte, jak je používaný, že tam máme pořádný magnésko. Doporučuju zase, krásně si ho můžete přitáhnout, plný luxus. Pak zde mám dvě karimatky, nějaký ten stretching a mobilitu, s tím, že to mám z Decathlonu a 2x179 Kč, takže celkem 358 Kč. Českých yoga blok, to máme toto, opět na mobilitu doporučuju, kde jsi s tím dělal to opravdu kouzla, takže tento blok 200, jo, bez problémů. Míček, opět na mobilitu. A tento je za 110, takže super. Opět používám docela často. Fumner, tady, tam
Mně stačí takto obyčejný, vlastně jsem mě osvědčil nejvíc, protože ty mě většinou praskaly. 250 korun, dá se sehnat. Tak, pak jsem vám švihadlo, nepoužil, ale koupil jsem si ho Decathlonu někde za 30 korun, za 40. Tak, hip thrusty a pěnový válec, zde. Opět doporučuji, pokud jezdíte hip thrusty, máte rádi. Zase jsem to koupil Decathlonu, dá se to koupit za 249 korun, český. Za mě super, jo, dáte si to vlastně sem, abyste jenom viděli. Bez problémů a manipulace, tak to si to dáte a můžete jet. Ale určitě nedoporučuji to, nedávejte to na ty dřepy, jo, jak oni tam píšou, že to můžete dělat. Ztrácí to úplně význam. Tak, pak zde máme zrcadla, tam to je trošku složitější, jo, protože zrcadla celkem stály 6,5 tisíce celkem. Tady to myslím stalo 900, 900 a tam je to taky tisícovku. Nějak tak, jo. Jsem spokojen. Můžeme lídat techniky, můžeme pozorovat to, jak jsme tlustí, nebo jak jsme tlustí. A tak, jo, takže tam je super investice. To jsem teďka udělal nedávno. Magnézium, to máme zde. S tím, že tam jsem ale připočítal i další magnézium, který mám ještě doma. Tam mám ještě asi možná takovýhle těch. Mám ještě možná tak 32. A kupoval jsem to právě na Strong Gearu s tím, že 700. Jo, 700, strašně levný za mě, jo, takže super. Podstavec na kliky, 150 korun, taky občas používám, je to dobrý, jo, Decathlonu bez problémů. Pak zde máme expandery, taktéž z Decathlonu, 15kg a 25kg, takže 15kg za 199 korun a 25kg za 279. Opět používáme ho často, ať už na nějaký třeba mobilizační věci, které mám na hradě kladku a tak dále, nebo na nějaký posilovací věci, třeba slabiny. Je tam spoustu věcí, co s tím můžete dělat. Určitě doporučuji, pokud máte low budget, tak expandery. Posilovací guma, 5, 6 až 7 kg, to máme zase tady. Jo, zase opět na třeba na hýždový svaly, úplně super, dá se to mezi kolena. A můžete s tím spoustu věcí odcvičit. Skvělá investice a stojí to 150 korun. Deadlift bar jack, tento opět doporučuju, usnadní vám to práci a zároveň vám to pak zlepší samozřejmě silový výkon, protože nejsi tak unavený. Je to na to, abych vlastně si takhle nadzvedl činku, když mám činku, tak si ji takhle nadzvednu, dám si kotouček, který chci a pak si ji zase dám dolů. Takže za mě pecka. Boxovací pytel in Sportline 1500. Boxovací rukavice 641 korun. To mám tady od české značky, co mě doporučoval kamarád. Jsem s ní spokojen a je to s nima dobrý. Bandáže 5metrové za 250 korun a myslím, že stejná značka. Po 4,5 metru jsem tam viděl teďka, takže 4,5 ne 5. No a pak zde máme už jenom infrasaunu Marimex, ale tu nechci teďka představovat, to si udělám speciální video na to. OK, takže kruhy máme zde 800 korun českých. Je to vlastně od stránky adamro.cz. Za mě pecka, jsem s tím naprosto spokojen a určitě všem doporučuju, jo, protože tyhle kruhy se liší v tom, že za prvý mají jiný průměr a za druhý ty přesky se mě zatím nerozbily. Drží to krásně, takže je to vlastně od značky Confit. Ty máme za 800 a Fedgrippy, ty jsem si kupoval za 400, ale možná jsou dražší, podle mě stejně jak 600. Tak. Takže, to bychom měli. Jdeme to sečíst. S infrasaunou to máme 84 233 korun českých. S tím, že bez infrasauny máme 64 000 korun českých. Tak a teďka si řekneme, jak jsem to kupoval já. Takhle bych to koupil za 64 000. Ale jakož jsem vynalizavý Čech a nepotřebuju všechny věci úplně nový, tak jsem si koupil nějaký věci z bazaru klidně, kolikrát použitý, protože to většinou měli lidi, kteří třeba se zranili nebo tak, a koupili si toto. Takže si typněte, kolik jsem ušetřil, ale tady mám s infrasaunou 56 155 Kč a bez infrasauny jsem se s tímto vybavením vešel na 46 955 Kč. Takže vlastně za tuhletu posilovnu jsem dal 47 000. S tím, že je infrasauna. Tak a teď se jenom podíváme, jak se pohybovaly ty ceny, co tam bylo jinýho, takže odlišného bylo vlastně tohle. Tento stojan jsem si vlastně koupil i s těma jednoduškama cementovejma,
kde tam bylo vlastně 5 kilo na tu jednoručku a tato sada mě stála 5000. Jo, takže já vlastně za ten celý styl jsem měl ještě k tomu ty jednoručky. Zadarmo. Dále, na čem jsem ušetřil, bylo vlastně osa a ty závaží, kdy vlastně veškerý tady tu osu a tamhle ty závaží veškerý, ty bumper kotouče jsem měl, z Polska jsem to měl z dovozu a tak to jsem ušetřil. Takže to je další věc, na který jsem ušetřil a to by bylo asi všechno, no, jinak jsem to kupoval všechno za plnou cenu. Ještě pak zde máme možná tuhle hrazdu, jsem tam taky neměl. A ta je za 700. Taky myslím, že přes Brzo jsem si to kupoval. Jo, máte tady víc uchopů. Samozřejmě ještě ta instalace tý hrazdy a tak, no. Pak zde máme i věž, jo, to taky nepočítám. To je takový už doplněk, který nemusí být posilně. Takže dejte vidět, jak se vám toto video líbilo. Zanechte like, zanechte odběr. Dejte vidět, jako, kolik vám stála vaše posilovna. Klidně pošlete fotku. A já se loučím, uvidíme se na dalšího videa. A mějte se krásně a co? Skládejte básně. A hlavně sílu pořádnou, takže ať se daří. Čau.